začíná neskutečná výprava, neskutečná. Na to, že jsem se málem utopil. A málem jsem se potopil i na lodi. Fuj, to jsem se. Tak jedeme směr, nejlepší místo na Orlíku, samozřejmě, žádný lepší už není. A tahle ta výprava bude výprava za Amurama. Koukejte, Eni už je v pozoru, už to čekuje. Mě teď čeká takových 6, 7, 8 km proti proudu. Najít to nejlepší místo, který na mě zbyde. Až ho najdu, tak se přihlásím. Mi držte palce, ať dojedu, protože... Kolik zbývá k potopení lodi, jo? Ale je to jenom tím, že mám prostě asi 200 kg zase kukuřice. Mám to úplně narvaný prostě. Úplně narvaný. Žrádlem pro ryby. Teď hlavně, aby mě nic nesklamalo, protože já bych nemohl ani veslovat. Ale motor jede dobře a loď je po GO, kompletní GO po lodi. Tam doufám, že se nic nestane. Vodu jsem nějakou nabral hned na začátku, ale musím sedět takhle, jo? Musím sedět, protože kdybych se dozadu, tak nabírám vodu. Musím takhle sedět, ale to je v pohodě, to je to nejmenší. No a koukejte, na samý skály, to je luxusní místa pro kapry, luxusní místa. Ale my jedeme na Amury. Já hledám písek. Písek a nějaký lavice, píseční lavice. Ani jsem se nevolil. Je pondělí večer, od rána pracuji na tom, abych mohl vyjet a je třeba 6:30 večer. A můžu vám říct, že to bylo hodně náročné. Výprava bude do pátku a jestli bude dobrá konstelace, tak do neděle. A když pro mě nebude mít kdo přijet, tak do té doby, než pro mě bude mít někdo přijet, protože to bude zajímavé. Přátelé, já se loučím zatím. A tu dobrodružnou cestu si nechám pro sebe. Nemusíte všechno vidět. Cestu lodí, myslím. Tak čau. Přátelé, když řeknu, že mám strach, tak vážně mám strach. Je to masakr. Jsem fakt brutálně naložený. Jinak tohle točím z telefonu. Sedím tady na demižonech plný kukuřice. Kýble plný kukuřice. A trošku vybavení. Ty vola. Snad se nepotopím. Fakt je to oprsa korejské ženy. Vidíte to? Trošku se nakloním. Vidíte to? Mazec. Prostě mazec. Tak přátelé, udělám rychlou sondu dna, protože jsem... Pojď, Eni, pojď. Tak, jsem úplně na novém místě, koukněte, už to mám vynosený všechny věci, jenom kýble s kukuřicí a sudy tady zatím mám, ale jelikož za chvilku bude večer, tak teďkom potřebuju udělat sondu dna. Takže si dám aplikaci Fish Deeper. Nechci z lodi. Mapu nepotřebuju. Tak, už mi to jede. Nevím, jestli to vidíte, doufám, že jo. Jedu na loď, nespracovaná data, střední paprsek, citlivost 60, bez ukazatele ryb. Tady si přepínám tak třeba základní zobrazení, nebo deeperový, nebo
měsíc nebo sluníčko. Je mi to celkem jedno, jo. Na noc mám rád třeba tady to. Jo. A jedu si. Už jakoby, samozřejmě neznám to tu, říkám rovnou, ale už tady ten reliéf dna, tady, kde jsem, mi něco napovídá, jo. Já mu se ukázala ryba teď. Napovídá mi třeba to, že tady je písek a že vlastně já teď budu hledat hranu, kde ten písek končí. Támhle na druhé straně mám. Co tam mám? Zátoku. Tadyhle je křoví a samozřejmě amoři milují křoví. Takže já si tady musím projet reliéf dna. Tady je metrová hloubka, písek, žádný pařez. Ty vole, Ení, kurva. Ty vole, žádný pařez, jo? Tak já jsem do něč... Ty krávo, takový koláč, já ho neviděl. Ty vole, pěkný. Ty vole, tamhle se mi to líbí, ta zátoka. No a koukejte, jo, 1,8, 1,9. A jde to tu pozvolna. 2 metry, to je pěkný. 2,2, tady je placka, vidíte, že tady je placka. 2,2, jedu od břehu a pořád 2,2, jo, vidíte tu placku? Tak to je bombice. 2,3. A tady to padá. A vidíte, že tady na té placce já můžu krásně chytat. Na 2-3 metrech. Tady je další pozvolný padání. Ono tady na korytě nebude asi moc metrů, jo. Tak tohle se mi líbí, jo. Třeba tady to. To se mi líbí, tohle. Jo. To je hezký. Teď jsem se nějak to, tak tady, jsem na 4 metrech. Dno pěkný, bez nějakých kořenů, pařezů, žádná překážka, vidíte, že je tady to bez překážky, pěkný dno. Jo, jako vážně, vážně pěkný. Myslím si, že tady na ty amory je to úplně ideální stav. 4,9, jo, super. Super, super. Tak. Tady by to mohlo být, ale spíš si myslím, tady by to mohlo být. A už to krásně vidím, tam mám místo, tamhle je keř a ta přímka z toho místa na ten keř. Je tady v té hloubce, by to mohlo být. Ale když popojedu víc sem, víc tady, což se mi jakoby líbí víc, tak tady se mi to líbí. 2,3, 2,2. Tohle to se mi líbí. Tenhle flek. Tady. Takže já to vemu tamhle odsaď na tu špičku. A ta přímka, někde tady v těch místech, to už si zvolím, to už je mi celkem jedno. Jo, takže tady budu mít chytací moje místo a budu to házet jenom takhle kousek sám ke břehu. A naprostej klid musí být na břehu. Takže přátelé, to jsem vám chtěl ukázat. Hledání lovného místa pro mě, jak probíhá. A jako určitě se tady pojedu podívat na víc míst, ale teď to vypnu. Jenuško, to je něco, viď?
tímhle já budu krmit. Já vůbec nebudu muset chodit do vody. Ty vole, to je bomba. To je bombice. Hele, takhle. A jenom to takhle otočím. A otočím zpátky. A nic si nerozplaším. Ty vole, bomba. Hele, ty ryby tam. Tady je to plný ryb, přátelé. Plný ryb. Já jsem z toho úplně hotovej. Já si to tady jenom rozpojím. Ty vole. Bombice. Bombice. Tak, super. Tak. Tak, tady mám kukuřičku. Za chvilku si půjdu zakrmit. Ale nejdřív. Budete se divit, ale budu tady dávat beklída. A na vlas budu dávat tadyhle. Teď tam dám kukuřici. Tu. 5 kousků, 4, 1, 2, 3, 4 kousky. Jenže potřebuju zarážku. Zarážku potřebuju, zarážku. Tady mám zarážku. Tak. Tak, takhle to vypadá. Štyrka krank. Budete se divit, ale není to nešácké, je to krank. Z toho důvodu to používám, protože on má jemnější drát, ale mnohem snáž se narovná ten háček. Už jsem ho narovnal párkrát. Takže on zas tolik nevydrží. Jo. Není zas tak dobrý. Ale dobrý je v tom, že na toho Amura on má takovou kostěnou hubu. Prostě já si myslím, to je jenom můj názor, že prostě se mu do té huby píchne líp než ten klav. Jo? Klav je super na kapry. Ale takhle. Já mám poslední zbytky a stejně už si další kupovat nebudu. Jo? Ale pak budu používat klavy, samozřejmě. Každopádně teď tam jde tokle. Mám tady 5 cm pletenky a zbytek mám fluokarbon. To je asi tak nějak to, co bych chtěl k tomu říct. A to je k montáži. A ještě si tam
dám odpadávací kamen. Ale jo, dám ho tam. Jo, prostě odpadávačka. Klasická. Už se stmívá, no. Už se stmívá, má sice připravený jeden prut, ale druhý vůbec. Tak. Mám připraven. Tak to tu mám. A teďkon... Teďkon to zakrmíme, jo, počkej, tu mám tam. Tak. Tak, super. Přátelé, pravidelnost na Amury, jo, je důležitá. Pravidelnost. Tak, mám to moc vpravo. Tam to nechci mít. Tak. Tak, a jsem tam a vím. Vím, že takhle můžu být u vody. A jenom to teď takhle oklopím. Sice už to je, můžu to udělat dvakrát. Tak. Jako úplně nejlepší by bylo ty tyče rozpojovat, jo, co si budeme povídat. Vždycky. Nebo aspoň po dvou. Po dvou těch tyčích. Já myslím, že si tady takhle můžu hrát, ne? Že je to docela v pohodě.
Já už vidím tu nevýhodu, já už vidím. To si člověk musí vychytat. Prostě tady na tom písku. To asi nemůžu moc rozpojovat. Že se mi do toho nachytá písek. A blbě se mi to dělá. Takže na písku to není dobrý rozpojovat. Dělám to poprvé na písku. Nenapadlo mě to. Tak. A zase už to tam mám. Mám to moc vpravo. Tak, super. Přesně ono. Tak. Takže já to zkusím takhle udělat celý. Mě tady totiž vadí ten podběrák. Ten mi tu totiž vadí. Ten si musím dát sem. Mezi pruty. Tak, tohle taky uklidím. Zatím to dám sem. Tak. Taky to bude jiný kafe. Jo, takhle je to jiný kafe, tak a otočím. Tak a zpátky, jo, super. Jo, to mě baví. Na blbosti to mě užije. Teďkon si tam dám montáž. Takže takhle. Když chcete, přátelé, aby nikdo nevěděl, čím krmíte, tak všechno, co vám někam upadne, vyzbírejte. A já mám taková rada. Vemu si prut. Já vůbec nevím, jak to tam mám dát. To jako nevím, to se přiznám. To jako nevím, no. Jo, jak to tam mám dát? Možná takhle? Takhle, ha. To zkusím takhle tam dát. Tyhle se mi převrátí lopatka určitě. To je jasné. Snad ne. Tak. Odklopím si cívku. Počkat. To bude prdel.
Jinak jsem to dal za obratlík. Jo, tam je taková mezírka. A dal jsem to za obratlík. Tak. Super. Dokonce mi to jede moc doleva. Nevím proč. Tak. Tak přátelé, mám to hotový. Teď si to jenom jako dotáhnu, došponuju. A hle, teď mi to zase jede moc doprava. Takže počkej. Tak hle. Ale už to tam je. Už je to tam. No, tak. No. Tak. A když chytám na Amurej, tak dávám backlída, kdyby čert na koze jel. Prostě, jo, kdyby čert na koze jel, tak dávám backlída. Co je dobrý, tak co nejmenší odpor, aby to... Ty vole, já jsem pitomec, ty vole. Kukej se, jak jsem to dal. Jsem to dal za tohle. Takhle. Tady bude jízda, jo. Tady bude jízda jako blázen, jo. Já můžu dotáhnout. Můžu víc dotáhnout brzdu. Tak. Tak, super. Že jeden prut mám. Tohle teď můžu vyndat. A to samý budu dělat na druhou stranu, na druhý prut. Akorát si to rozpojím. Tak. Tak, asi to mám taky zřejmě plný vody. No, je v tom nějaká vodička. Tak, super. To ještě rozpojím, tak. Samý udělám tady. Tak přátelé, vypínám kameru. Přátelé, dostal jsem záběr, nevím co to je, a je to něco lepšího. Uf, ty pičo.
Ty vole. To vypadá na Amura. To by mohl být Amur. Takhle v podvečer je klid. Ty vole. Doufám, že to nahrává, ty vole. Doufám, že to nahrává. Bude to pěkná ryba, pěkná ryba. Podle způsobu jízdy, podle způsobu teď, jak jako jede, tak tohle bude hezká ryba. Ty vole. Já jsem zjemnil montáž. Hodně jsem zjemnil. A nemůžu bláznit, ale nevím, jestli to je Amur, může to být klidně kapry, jo. Ale nemůžu moc bláznit. Nemůžu jí rvát, nemůžu. A jedeme do druhého prutu. To nechci. To vážně nechci. Jo, hele, koukej se ho. Dobrý. Ený, zůstaň. Tyhle, tak co to je? Tyhle, co to je? Přátelé, mám tam desítku háček, tyhle. Já jsem dal úplně malinký háček. Ty vole. Tyhle, to byla jízda, tyhle, to byla jízda jako blázen. Tyhle, tak co to je, tyhle? Já to ještě neviděl. Je to Amur, ty vole, je to Amur. Ty vole. Hlavně, ať se mi nevypne. Ty vole, já mám Amura z Orlíku, přátelé. Ty vole, mám ho na prutě, ty vole. A není zrovna malej, ty vole, není zrovna malej. Ty vole. Já tady vidíte ty zavážecí tyče. Já to tady všechno zavážím na to, vůbec nejezdím na vodu. Ty vole. Přátelé. Ty vole, jsem úplně hotovej z toho. Doufám, že mi nerozbije podběrák. Ený, ty vole, uni se, kurva. Jsi normální. Ty vole, tady to veslo. Ty vole. Amurku. Takže ty se tam cpeš tou kukuřičkou, no jo. Já to věděl, že tam někde seš. Přátelé, skoro u břehu, jo. Chytám skoro u břehu. Nechytám vůbec nikde daleko. Skoro u břehu, ale je třeba absolutní klid. Ten mi rozláme podběrák, já už to vidím. Ten mi ho rozláme. Enuše. V tom skřípe, ty vole. Yes. Potřebuju, aby si loknul párkrát. Ty vole. Prosím, vydrž to, vydrž tam. Prosím, vydrž tam.
svatý Petře. Ty, já jsem se úplně hotovej. Úplně hotovej. Nechci křičet, protože vedle jsou lidi. Nechci vůbec, aby o mě věděli, že tu jsem, i když o mě ví, že tu jsem, ale... Tyva, jak přijel jeden, tak přijede další. Pojď. A není zas tak velký. To bude mít, si myslím, třeba 80. To bude ten amur, kterýho jsem tady viděl v té zátoce se vyhřívat. Já jsem tam viděl dva pěkný amury. No, pěkný. Tak těch 80 jsem si říkal, že mají. Ty vole, bomba. Ty vole, bomba. Jsem z toho úplně hotovej. Pojď. Ještě nepůjde. Ty je, pardon. Ne. Tak co? Ještě ne, ale... Už by to mohlo klapnout. Ty vole, jak si děláš srandu. Teď ho podeberu. Ne, tak teď ne. Ještě ne. Ty vole, pojď už. Má to za horní pysk, ty vole. 10 háček. Eni, co děláš? Jsi normální.
Ty vole, pojď už. Už jsem na nervy. Tak pojď, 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 pojď. Ty vole, ne. Ještě ne. Prostě není ten správný čas. Ještě ne. Amura prostě nesmíte uchvátat, no. Ty vole, ty vole. Přátelé, je tam, ty vole, je tam. Ty vole, je tam Amur jako hovado. On není malej, ty vole, on je obrovský. Ty vole, on je obrovský. Ty krásko. Přátelé, tak tohle je masakr. To je masakr tohle. To je velký masakr. Tak to je velký masakr. Ty vole, ten má možná metr, ty vole. Doufám, že to točí, ty vole. Baxi má premiéru videa a já tady chytám takovýhle amory, ty vole. Ty vole, pěknej, pěknej. Pěknej. První ryba. Přátelé, první ryba v podložce. Jo, ty vole. Yes. První ryba v podložce, první ryba výpravy. A hned takovýhle hovado. Přátelé, koukněte, jak byl chycený, vidíte to? Doufám, že to natáčí. Koukněte, desítka háček. Moje plovka ořezaná na, tak na desítku velikost. A jeden tygří ořech. Ty vole. Ty vole. Tak to je hustý. Tak to je hustý. Tak to je hustý tohle. Ty vole, to je hustý. Přátelé. Přátelé, já změřím, zvážím a dám kameru na stativ. Uděláme nějakou fotku a ještě video. Přátelé, Amur má 10 kg 40. Bombice. Neskutečný, neskutečný. Vážně jsem stal úplně hotový. Tyhle, to je ryba. Přátelé, mám tady takový špatný metr. Ale metr to je. Takže ho změřím. A má přesně, jo, dobrý, takový má 90, 94 cm. A teďkon se podívejte na tu nádheru. Typo. Tak pojď ty, chvilku jedem. Za chvilku pojď do svýho rodiště. Počkej. Já vím, že se ti to nelíbí, to já chápu. Ne. Ty vole. Ty vole, tohle nebude jednoduchý. Ale hlavně, aby se nezranil. Druhý prut. Tak jede. Jo, Amur, ty vole. Amur, on si řekne, vole, chytej Amur. Chytni Amura, se řekne. Jednoduše. Ale vyfojď se s ním, ty vole. Vyfojď se s Amurem. To už je
to už je jiná věc. To je jiný kafe, vole, se s ním vyfotit. Tak koukněte na ní. Bomba ryba. Bomba ryba, tyhle. To už se mi nemusí povést. To už se mi nemusí povést na tady ty výpravě. 10 kg 40, 94 cm. Tyhle, nádherný. A vážně torpédo. Tak přátelé, já si jdu udělat fotku. A jdu ho pustit. Bude to rychlá akce. Rychlá akce. Tak přátelé, díky tejhletý věcičce jsem se mohl vyfotit. Jsem tady sám. Můžu se fotit ještě kamerou, ale chci, aby bylo ticho. Tak používám tady tu věcičku. Amur. Vyfocenej, natočenej a teďkon. Ho jdu konečně vrátit. Konečně ho jdu vrátit. Ty vole. Já jsem toho úplně hotovej. Se divím, že už chce plavat. Díky. Díky moc. Díky. Jsou tam kapříci. Jsou tam a žerou. Já vám ještě prozradím vítěznou montáž. Co jsem tam dal? Jak to prostě vypadalo, jo? Takže tady mám kukuřici, pár tygřích ořechů. Tak. Teďkom. Na to položím desítka háček, jeden tygří ořech a 16 Redhammer mango popka, ale okrájená tak na desítku. Jo, stejně velká jako ten tygřák. Kombinovaný návazec, odpadávací olovo a Redhammer pelety. To tam bylo, tak jsem to tam dal zas, ale mám poslední, bohužel. Bohužel mám poslední. Tak to tam dám. Povolím si. Tak. A zbytek vám natočím zítra, až to budu mít připravený, jo? Teď to tam jdu poslat. Nemám totiž kameru ve stativu a tak dále, prostě chci to tam poslat, žerou. Tak přátelé, mám tady druhýho Amura. Je to ten samý den, večer. Ale co bych tomu chtěl říct, ještě jeden mi utek. Hrozný masakr. Masakr, ty vole. Zdolávačky, masakr. Je dobře chycený. Už mu to vypadlo. Ty vole, tady doufám, že se nechytím. Jo, dobrý. Cajk. Tam rozmotám. Díky moc. Jsem přesně potřeboval.
Jenom bych k tomu chtěl říct to, že ta montáž byla v té vodě tak 3 minuty. Já jsem to tam položil, s tím jsem vysypal kukuřici, 3 minuty. Vytáhl jsem si druhý prut a najednou říkám, tyjo, co je, co 3 minuty, tam bylo půl minuty. Protože já jsem jenom vytáhl prut a už mi to jelo. Ty vole, masakr. Tak přátelé, koukněte na to. Koukněte na něj. Koukněte na něj. Není to bomba. Tyhle, to jsou ryby. Má tiky, tiky má. Tyhle, to jsou ryby. To je bomba. A já mám z toho Slovenska tu šupinu, mám ji schovanou. Šupinu pro štěstí. Vážně mi štěstí přináší. Koukněte, jaký je nádherný. Přátelé, máme tam. Jdu ho pustit. Jdu ho pustit a jedeme dál. Tohle je druhý ráno, co tady jsem na výpravě. Eni si tady odpočívá v lodi. Enuško. Po včerejším vydařeným večeru a dvou amurech jsem si doteďka navazoval nový montáže. Vám je i ukážu, vy mi věříte, na co chytám. Já už vím. Vám to už, ukážu vám to komplet. Já mám samý bordel. Tohle. A co ještě? A tohle. Tak, přátelé, na jednom prutu mám popku. Tak a tak jsem to zavřel. Takže tady na tom návazci mám tenhle ten tygří ořech. Nešácký produkt novej, novinka, sladoučkej, stalinem. Bohužel teda rozpouští PVAčko, takže nemůžete je dát samotný do PVAčka, jo? Rozpouští PVAčko. Redhammer Pop-up, ale mango, jo? Mango, okrájený tak na 10, možná 12, jo? Protože nejmenší dělám 16, takže jsem si ji okrájel. A tady tu maďarskou kukuřici, ale to je ta veliká, a tohle je medová kukuřice, jo? Příchuť med. To mám na druhém prutě. Mám tadyhle na tom prutě, který teď budu zavážet. Jo? Zase tam mám popku, mojí mangovou a dvě kukuřičky pod sebou. 10 háček, rovnátko, broček, druhý broček, kombinovaný návazec. Tak a já vám ukážu, jak to dělám. Jenom si dám kameru na... Počkat, teď jsem na to šáh. Dobrý. Nic se neděje. Cajk. Tady mám backlit. Tak já jenom musím, aby jsme viděli. Aby vy jste viděli. Tak a jak já to dělám, jo? Samozřejmě klesla voda. Včera ráno byla voda sem. Tady byla voda. Dneska je tady. Jsou maličkosti. Tak, abyste viděli, jak já to dělám, přátelé. Jelikož od toho čekám hodně, tak víc krmím. Tři lopatky.
Teď konte ty čas pojem. A vůbec nemusím na vodu. A vůbec si to nemusím plašit. Tak, mám to tam. Vyklopím. A jdu zpátky. Potichu, krásně, nikdo o mě neví, že jsem byl na vodě krmit. Bombice, naprostá bombice. Jenom nechápu, proč jsem to nepoužíval dřív. Jsem říkal vždycky, tyjo, to je dobrá věc, to je dobrá věc. Je to teda drahá věc, ale můžu vám říct, že teda já jsem si to kouzlo v tom našel. Bushwhacker. Tak, dám tam zase ještě. Něco jede. Tak a jdeme dál. No mě budou koukat jak na blázna asi, ale to nevadí. Tak vyklopím. Vláčkaři, no. Nebo sumcaři spíš. Zítra to začne, přátelé, zítra to začne. A dneska je první noc, kdy nemusím vyndávat pruty na orlíku. Přátelé, chápete to? Dneska můžu chytat non-stop. Protože dneska je 15. A ve 12 hodin nebo ve 12.01 už je 16. Takže to je bombice. Tak přátelé, a teď vám ukážu, jak tam dám tu montáž. 1, 2, 3. Tady je dobrý mít vidličku, jsem zjistil. Mít prut ve vidličce. Jenom překlopen cívku. A teď to tam naladím, jo. Jo. Ještě, přátelé, jsem tam chtěl dát Red Hammer pelety. Teda, tohle je White Hammer, to nevadí. Pelety v PVA. Důležitá věc. Prostě to, když tam dám, tak to pěkně funguje. Akorát, že už mám asi jenom 4, no, ale to nevadí. To nevadí. Takhle si to olovo můžu vyndat. Klidně ven, takhle. Tady si nechám ten návazec. Tak, a jedem. Takže cívka odklopená, prut. Jenom tadyhle potřebuju. Tak, dobrý. Tak, teď je dobrý, když tam dáte to PVAčko, tak do toho nedávejte velký náklad. Protože se vám někdy může stát, že se do toho dostane voda. A to by se samozřejmě to PVAčko rozložilo. Tak, jedeme dál. Tak můžu přichvátnout, nemusím se bát. Tak. Tak a teďko on jediný co. Vidíte, fouká vítr. A úplně mi to skurvilo tu tyč. Úplně to místo, kam jsem to chtěl položit, je úplně někde jinde. Jo. Tak já to musím takhle ohnout. A proti větru narovnat.
Ale to je tak, takhle. Tak, teď si překlopím a dotáhnu. No, tak ještě si pootočím. Tak, teď se dotáhnu a koukejte, mám to došponovaný prut a udělám jenom klap. Tak, teď jsem cítil, že mi to dopadlo na zem. Tohle můžu nechat tady. Tak. A můžu si teda do vedličky. A jediný, co ještě dělám, tak je, že tam dávám backleada. Vy se ho jako dávejte nebo nedávejte, to je na vás. Já si ho tam prostě dávám. Tak. Tak přátelé, ne, že za rok nebo za dva tady každý bude chytat na tyhle tyče. Stejně jako s peletama, jo? Když jsem vám ukázal, jak chytám na pelety, tak dneska tady chytá každý na pelety. Jo? Ne, že se bude situace opakovat. Tu tyč si samozřejmě pořiďte, ale nepřehánějte to. Protože ona se vám hodí jenom na některé místa a jenom na některou vodu, jo. A jenom na nějaký situace, to nebudete využívat pořád. Jo, ale je dobrý jí mít, protože tohle jako nemá chybu, jo. Tak já si ji rozložím tady zase. Teď si ji rozložím na tři díly, protože to budu přenášet. Ona se tam dostane voda, když jí máte chvilku na tom, takže je lepší to takhle vylejt. Jo, to už mám vyzkoušený. No a já jdu teďkon udělat druhý prut. Jo, stejným způsobem vyndám montáž, dám si tam novou. A stejným způsobem si jdu zavést vlastně druhý prut ze břehu. Nebudu to mít vůbec rozplašený, jenom si teďkon přendám vidličku. A vemu si tam kýbl. Tak přátelé, a ještě vám chci říct jednu věc. Tady na tu lopatku, na tenhle ten bushwhacker, existuje taková rolna. Je to vidlička a na tom jsou taky dvě rolny, po kterým si tu tyč posouváte. To je dobrá věc. Já ji nemám. A tak mám rybářskou sedačku, po který to posílám. Ale mám ji pořád mokrou, takže na ní nemůžu sedět. Jo, takže já teď co udělám, tak to dám sem. A zase tady budu takhle posouvat tu. Tak. Bushwhacker. Přátelé, bushwhacker. Masakr. Bushwhacker, masakr. Tak a to jsem vám ještě neřekl jednu věc. Tak, ať mě nějaký vidíte, jo. Čau. Ještě jsem vám neřekl jednu věc. Možná jsem vám to řekl, ale spíš jsem vám to neřekl. Takhle, ať mě vidět.
Tyjo, to byl kapr, ale tak 4 kila. No a tam to mám, tam to prostě mám, takže to je otázka času. Dal jsem si tady projet koryto 7 metrů, viděl jsem tam sumce, mám tady kýbl pelet. Může se stát, že tamhle ten levej prut, protože všechny záběry mi zatím přišly na pravej. Jenom včera jsem teda měl přes den jednu jízdu pěknou na takovou tu peletu, kterou tady testuju pro sebe. Smradlavá peleta na Amury. Byla na to jedna jízda krásná, ale bohužel se mi ryba, vůbec jsem ji ani necítil. No, co jsem to chtěl, že tam mám ty pelety, halibutky, a může se stát, že to zavezu do koryta dneska, na večer. A budu se snažit chytit sumce, to se taky může stát. Takže ve videu o Amurech se klidně může stát, že uvidíte sumce a možná uvidíte i velkýho kapra. No ale nebudu předbíhat. No jinak já tady mám samozřejmě takový ten klasický normální ráno, i když ono už není ráno. Snídal jsem, dělal jsem si návazce, teďkon si zakrmuju, pak si tam půjdu trošku poklidit, tadyhle si připravit nějaký věci. Na focení, neměl jsem to připraven, protože vždycky to připravuju až s první rybou, což bylo včera na večer. Takže to tady poladím, podložku si chci vypodložit trošku do roviny, mám jí křivě. Jo, a to jsou takový detaily, přátelé, který vám jako ten den prostě nějakým způsobem zkracujou. Pak nějaká komunikace s přáteli přes WhatsAppy a takhle. Takže je toho dost, jako a ten den tady utíká. Tady by člověk mohl být měsíc zas. Přes to léto. Nádhera, tyjo, nádhera je tady. To se nedá povědět, to musíte zažít. Musíte sem přijet a být tady aspoň 3 noci. Pak teprve poznáte, že pobyt u vody je to nejkrásnější. Pobyt v přírodě. Jinak já pořád prostě mluvím potichu, protože vedle za křovem jsou lidi, ale jakoby třeba 50 metrů. Tadyhle je křoví a hned vedle, 10 metrů vedle, je místo, včera jsem přijel kluk s výbavou a zajel jsem. Za 3 minuty takhle vyplaval tamhle, koupal se a já tady zavezeno. Říká, hele, nevadí ti, že tady jsem? A já mu říkám, hele, a chceš, abych ti lhal, anebo ti řekl pravdu? A já říkám, hrozně mě to sere, že tady seš. A on jako byl trošku překvapený a no nakonec odjel prostě. Řekl, hele, tak já jedu někam jinam, když ti to vadí. Ale má sem přijet 9 kluků a ty dělají hrozný bordel. Chlastaj a dělají bordel. Ty, já s nima nechci mít nic společného. Říkám, OK, tak jestli dneska přijedou, tak je tady prostě odsaď vypakuju a nemají nároku. A jestli mě sem vlezou a nebudou chtít jít do prdele, tak budu fakt nasranej. Protože aby mě vlastně tady zavřeli a jakoby nějaká rybářská etika, slušnost, v životě bych si to nedovolil prostě. Jo. Tak uvidíme, se nechám překvapit. Včera jsem měl zkažený den, když mi to řekl, úplně jsem byl hotovej, chtěl jsem to zabalit. Nakonec se podařil ten Amur, byl úplněk, přátelé, podařil se Amur. A dneska je den po úplňku. Může to být velký. A teď to víte všichni sami. Tak jo, tak já jdu pokračovat v krasojízdě a víc se ještě přihlásím. Tak čau.